Yes! Okay, jdeme na to! Ready, set, go! Bohužel milovník omezovače, takže u něj můžete slyšet omezovač v driftech, při výjezdech, při nájezdech, anebo taky v přízdě v posledním kole, Bohuslav Milář! Boušek nám jezdí už mnoho let Suzuki GSX 750, je to taky tvrdý zastánce Suzuki a milovník Suzuki. Takže jeden z mála, který ještě drží tuhle značku ve sunridingu. Ale samozřejmě, já myslím, že mnoho z vás vůbec nepozná, že motorka pochází právě z tohle stroje Suzuki GSX 750, protože je naprosto upravená a předělaná, včetně hlavního pevnostního rámu a dalších úprav na motorce. A samozřejmě, jak vidět, jak se potýká tady s hladnou přípravou, protože vidět, že na tohleto akci se velmi pořádně chystala. Jakož tohleto opravdu akce světové úrovně, dámy a pánové, Bohuslav Milář, reprezentant České republiky, a nyní vás zdraví obrovský potlesk. Je to on, našeho srdce šampion, Bohuslav Milář. Dámy a pánové, můžete se počítat, krásně a hladně si poradí s jakoukoliv překážkou a samozřejmě náročností této freestyle show, kterou si pro vás připravil. Neskutečný výkon zástupce opět České republiky Bohuslava Kmelaře. Wow! Přátelé, pojďme ho pozbudit, poslední minuta do konce. Obrovský aplaus. Česká republika má tu čest. Bohuslava Kmelaře, ať vás ličec! Krásný zadýmení, jak se patří. Hezký jízda po předním kole. Není vás slyšet, nevůbec vás neslyší, pojďte ověcovat. On vás potřebuje slyšet úplně všichni, dívejte se na to. No. Začneme ještě úplně všichni, pojďme. Dámy a pánové, tak nejenom Japonci, ale i Česká republika opravdu válí světem, kde tento borec dělá opravdu exkluzivní show a poslední 10 vteřin do konce, kde předvádí to nejlepší, co má dneska pro vás připraveno. 3, 2, 1! Dámy a pánové, Bohuslav Milář! Druhé série a samozřejmě úřadující borec, mistr České republiky, Bohuslav Kmelař. My samozřejmě poprosíme, aby už se chystal další borec, David Hauser, další zástupce České republiky.